Tak, dobrý den. Pardon, jenom nějak, já se omlouvám, jo. No jo, klasika. Dle mého odborného očka by to mohl být nejspíše infarkt. Tak já jdu pro kýble se studenou vodou. No a já myslím, že se bez toho kýble nějak obejdeme. Tak takhle nějak to vypadá na našich zdravotácích, až na ten kýbl, Ondro. Teď vám řekneme, jak se školou organizujeme právě takovéhle zdravotní kurzy. Jednou jsme ho dělali pro naši školu. Bylo to v zimě, v noci a ještě k tomu na horách. Někdo hrál, někdo jakože krvácel. Máme samo sebou umělou krev. Jednu na řezné rány a jednu na tepené a žilné krvácení. Někdy si speciální kupujeme, ale někdy si ji dokonce i vyrábíme sami. A tehdy bylo minus 10 stupňů. A ta krev jim opravdu zmezla. Někteří pak měli skoro opravdové omrzliny. Ale my chceme mluvit o tom, jak se školou učíme děti někomu zachránit život. Řekneme vám o programu pro 60 dětí ze 7. a 8. tříd základních škol. Já jsem byla se školou už asi na 7 zdravotácích. A děti se dozvědí jen to, že bude nějaký závod. Následně se od nás učí a potom otevřou dveře na prvním stanovišti a už vůbec nevědí, co je čeká. Já byl figurant právě na prvním stanovišti. Děcka otevřeli dveře a já jsem si vařil čaj. Polil jsem si ruku a chrstnul jsem to i na Tomáše Majera. Oba dva se měli popáleniny druhého stupně. To ty děcka však netušili. Ty si mysleli, že máme omrzliny. A tak Tomáše přikryli termofolií. To nebyl dobrý nápad. Já jsem byla lektor i figurant a učila jsem děti, co to je resuscitace, stabilizovaná poloha, nebo co dělat, když vidíte člověka v bezvědomí. Jak zjistit, jestli to není jen obyčejný spící bezdomovec? Stanoviště máme totiž i venku. Adam, to je můj spolužák, hrál bezdomovce jednou tak dobře, že maminky odváděly své děti pryč, děti z té základky po něm házely jablka a učitelky, no tak ty ho ani nepoznali. A to měl v ruce jenom sládkovou limonádu, i když, uznejme, ještě k tomu zvracel, ale nebojte, bylo to jen jabko s jogurtem a vločkami. Nakonec s nimi vše rozebereme. Učíme detaily, ale i základy. Jakože předmět neměli vytahovat z rány. Krev se pak rozteče po těle, teče i do plic. No, je to dost nechutný. Někdy musíme říct, že by nás nezachránili, že bychom umřeli. Já jsem byla jednou figurant a měla jsem jen drobné krvácení z nosu a tamhle Kája, ta byla v bezvědomí, což je stav ohrožující život. A děti, jakmile viděli krev, tak šli pomáhat mě, zachraňovali mě, i když jsem to vlastně vůbec nepotřebovala, takže Kája by nakonec nejspíš umřela. Kurzy vedeme pro děti stejně staré, mladší nebo mladší. Kurzy však vedeme i pro dospělé. Mladší to většinou zaujme, ale starší to dost často berou jako čas volna, kdy můžou koukat do prázdna, číst si, no prostě brbou. V akci to bývá ale už jiné. Mladší se spíše bojí, starší je pak pobízejí. Zavolej tu záchranku, dones mi ten kapesník. Například ve škole v Terezíně nedokázali děti moc popsat, kde přesně jsou. Říkali, jsme ve škole, na záchodě. A to většinou záchrance moc nepomůže. Byl tam jeden kluk, co pořád říkal, vidíš, beru si rukavice, chci za to body. Když je měl, tak jsme mu je dali. Když si všechno opakujeme, tak si chyby zapamatujeme vždycky o trochu víc a víc a pak je děláme o trochu míň a míň. Já sama, když jsem závodila a nebyla jsem ani figurant, ani lektor, tak mě toto téma natolik zaujalo, že bych se mu možná v budoucnu i chtěla více věnovat. Pardon, to je tím zmatkem, jak jsem měla ten infarkt, ono, občas. No tak. Ono to má někdy i horší účinky, takže trochu to člověku vypadne, ale tak to nevadí. Ono, když na závěr pak společně sedíme a diskutujeme a probíráme to všechno, tak jsme, dá si říct, všichni už na jedné lodi. Jako jedna parta. Ale vážení, zdravotňáky děláme i pro veřejnost. Nejbližší se koná 25. v sobotu v listopadu. A já věřím, že tentokrát je zachráníte. Hey.